Zdravím vás, jmenuji se Petr Plech, a vítám vás u dalšího týdenního burzovního výhledu. Opět v neděli, tentokrát 13.3.22, lehce před 7 ráno. Opět se spolu všichni podíváme na to, co aktuálně hýbe všemi trhy napříč, ať už jde o akce, obce, forex, komerty, Krypto kryptoindexy a tak dále. To znamená každý týden vidíme, že Bitcoin je stále pod těmi 40 tisíci dolary, pár ataků tady bylo, ten víkendový pohyb na Bitcoin je takový ve smyslu vyčkávání na Wall Street, pokud se podívejme na víkend Wall Street, tam je to mírně negativní, to se může ještě během dneška nežka k překlopit, já zase budu asi komentovat na Twitteru, každopádně ty zprávy během víkendu, žádné další setkání, žádné ústupky, tedy v tom rusko-ukrajinském konfliktu, čili vidíme potom takto červené červené hodnoty, index S&P 500 dál vyklesává od all time high, jsme aktuálně minus téměř 13%, i tento týden byl mírně negativní, portfolio se propadá většině investorů do ztráty, kdo nemá nějak zajištěno třeba i nějak jinak, třeba drahými kovy a tak dále, na to se ale potom podíváme v té sekci pohled na aktuální investiční portfolio, mám tam i nějaké novinky právě pro tento týden, čili toho bude celkem dost, v tomto v tomto výhledu mám takové téma a to jsou komoditní akcie, komodity jako takové, opět si dáme po zprávách z trhu právě pohled na to, jak možná diverzifikovat to své portfolio, jak možná trošku zmírnit dopaté inflace, protože komerty jsou uh, protiinflační, o tom si právě potom uh, po zprávách z trhu v tom dnešním akciovém tématu. Bliká na mě, jak neprodělat v krizi. Natáčel jsem nový podcast v tomto týdnu uh, s Davidem Monosonem, ten je vlastně zprávce privátního kapitálu, zpravuje nějakým zámožným rodinám svůj kapitál musí vydělávat, musí vydělávat i v krizi, nezajímá nikoho, že tekon třeba dva, tři roky půjdou trhy do strany nebo půjdou dolů. On musí vydělávat i na těch propadech a má na to své strategie a učí nás, nebo o jsme se popovídali o tom, jak on na to nahlíží, proč aktuálně vidí bear market, proč si myslí, že do léta nemá smysl příliš nakupovat akcie dlouhodobě a taky si myslí, že ale tady ten bear market nabídne Generační příležitost k investování. Ten podcast máte na YouTube, na mém YouTube kanálu. Zbytek asi další půl hodinky už ta už je umístěna potom pouze v Patreonu, to je aktuálně dneska 202 a asi další půl hodinky, kde jsme třeba rozebrali právě i ČNB inflaci Českou republiku jako takovou jak se dostaneme do té recese plus Bitcoin, krypto, Metaverse a tak dále právě v, tom, v té části pro Patreon tady máte ale hodinu 20 nabitých informací právě od Davida Monosona děkuji za lajky komentáře, za odběry, to všechno tak kým je posouvá dopředu, takže za to vám určitě patří velký dík, tedy se podívejte na ty aktuality i ze stránky Trade.cz, tak dole v komentáři pod tímto videem máte odkaz třeba na Binance, která aktuálně zavádí opět SEPu, opět bude levnější vklady, výběry, hlavně tedy ty, ty vklady a dokonce do konce března je tam vlastně zdarma, zda, zdarma vklady skrz tu SEPa platbu, tedy euro plus ještě britská Libra tam je napasovaná. Já jsem to komentoval tady v tom blogu traderů. Jinak opět tento týden vyšla Forex analýza, market profile, price section. Opět vyjde dneska nová. Zítra v pondělí by, mě, by měla být další analýza na akcie. Tentokrát jsme se vzali na takové akcie z evropského prostředí, které se zabývají vlastně zbrojním průmyslem, čili co ke evropský, evropští zboráři, výběr zajímavých potenciálních investic. Raytheon Technologies akcie analýza Fordu. Ford jsem zpracoval opět kompletní analýzu na Patreon, ale takový základ máte i na portálu Trade.cz a potom kompletní analýza Snowflake. Snowflake s Patrickem Kudláčkem za mě jedna z těch opravdu hodně zajímavých akcí investoval do ní i, nebo investuje Warren Buffett, ten pokles z Old Time High o, a, vlastně o 50%, více 50% dolů, je už celkem zajímavý. No a čím se ta společnost zabývá, plus a, nějaké hospodářské výsledky a tak dále, to všechno máte právě už takom zpracováno, no, takže se můžete podívat na tomto portálu. No a to bylo asi z toho úvodu úplně, úplně všechno. Se tam podívám, Firmisko to si dám všechno až potom po těch i zprávách, jdu potom tématu, no a můžeme se přesunout klidně na to moje investiční akciové portfolio, SMP je v korekci, stejně tak samozřejmě Nasdaq, ten dokonce atakuje lokální minima, DAX, Evropa, na tom není o moc lépe, ty se v těch posledních dnech dařilo o trošku lépe, ale také má za sebou celkem výrazný propad z all time high o 23%, to ještě SMP neudělalo, já jsem nakupoval Uh, přikupoval jsem si opět ETF na S&P 500, uh, myslím si, že taková klasika, já jsem nakupoval na poklesu minus 7% a potom minus asi 12%, čili takové to doplnění portfolia. A přikupoval jsem UiPath. UiPath je akcie, kde už jsem asi naplnil to své očekávání, to, uh, kde, co bych tedy vlastně chtěl riskovat. UiPath opět máte analýzu zde akce, obce, seznam akcí, tam najdete, co to je A Mně se ta společnost líbí, ten nápad je fajn, ale tyhle si stoky jsou teď strašně pod, pod, tlakem a až prostě v budoucnu všichni uvidíme zda ty sásky na tyhle koně, možná trošku černé koně, jestli budou úspěšné nebo ne. Samozřejmě je to právě o té i balanci mít tam ty, tu kotvu toho portfolia, nějaké to ETF, -ko, nějaké ty třeba value akcie, dividendovky, plus potom si uh, můžete dovolit mít tam i nějaké rizikovější. Já jsem to, co já tady říkám, ukazuju, tak není investiční doporučení. A taky jsem ještě zaujal svoji první pozici na, na RST. Když se podíváme, tak tady jsou samozřejmě také uh, akcie české. Když se podíváme tady Česká republika, Uh, tak uh, česká zbrojovka taky nepadá špatně, ale RST Group, uh, tak já jsem na RST zaujal první pozici, tady na tom low jsem to chytil, čili tam aktuálně hnedka nějaký profit, ale ty banky a v tom českém prostředí budou určitě dál pod tlakem. Myslím si, že to je pro mě taková má první, uh, první pozice, uh, možná z mnoha, ale ta korekce kterou jsem chytil minus 42%, už byla pro mě dost zajímavá na to, abych, abych tady tu pozici teda zaujal. Čili mám tam plus i to RST, začínám teda budovat i takovéto české portfolio, nemám to zde, protože tady to reálný účet v USD a tady by docházelo k nějakým poplatkům, či mám tu ještě jeden účet, který je reálný v korunách, ten poté později třeba ukážu, zase až by nějaká toho Tolik asi z uh, toho tady zas až tolik změn teda uh, není. Palantir, Paramount Global, tady se nám to nějak drží. Kameko Corporation, se dneska se o ní budu po, uh, taky vyprávět vlastně i v té souvislosti s komoditama. Uran je na maximech, nebo na nějakých dlouhodobých maximech, myslím si, že cena uranu je nejvíc od téhoto výbuchu Fukushimy, tady od toho našeho nákupu profit 40%, už to je i nějaký menší výběr, ale já tady tomu věřím dlouhodobě, to to dál, dál, držím. Trpí čínský akcie, trpí opravdu neskutečně čínské akcie z Oltam High, třeba to NIO, aktuálně minus 75%, to je skutečně altcoin a to, to, se k čemu to dát jinak tak nepřipodobnit, takže NIO velký špatný, ale i vlastně další ty akce čínské Alibaba. Mám tu jednu pozici, ale plánuju už zda tu tu pozici, protože tady skutečně dochází k brutálnímu dalšímu poklesu na těch čínských akcích a dokonce i Alibaba už ty PIčka vypadají směšně, ale investoři se něčeho bojí, povíme si ve zprávách, kterou dneska, čeho se vlastně investoři takhle bojí. Riotinto i když se řekne měť, kovy, tak on také lítají nahoru dolu tady to má ještě menší dopad, i z hlediska té rusko-ukrajinské krize, BP podobně, takže ne každá akcie nějaká komoditní rovná se pod vlastně 100% korelace s vývojem cenovým té dané komodity. Berkshire, Barry Gold, Zlato, Vistra Energy, tady se držíme JD a Blackberry, ale tam, je to, tam už jsme a vybírali nějaký ty profity a to jsou ty akce, které takovým prostě budou hodně trpět. Tolik by asi možná stačilo takhle z toho akciového portfolia, žádné velké změny tam nejsou. Nakupoval jsem, jak jsem říkal, ETF, -ko, pass i RST a no, možná i nějaké další, ale to už nechávám zase jinam na jináčí účet, třeba by to viděli jenom ti Patreoni, ale jinak vás tady budu dál informovat, tady si překneme na to demíčko, no a myslím, že už se můžeme klidně přesunout na analýzu kryptoměn opět začneme na CoinMarketCapu. Na CoinMarketCapu aktuálně je přes 18 000 altcoinů, tokenů všech krypto projektů Trending je teď aktuálně hodně kadena, ta, se skutečně aktuálně docela dařilo. V tom týdnu taky přicházeli do, na, ten náš Discord nějaké informace, co to vlastně znamená, co to je. Tady je pěkná pumpa na základě vlastně zprávy fundamentu, který byl velmi pozitivní. Nicméně, tady jsme Binance listing, takže tam údajně to takhle vystřelilo nárůst moc pěkný, trh to vzal opět zpátky, protože prostě když Bitcoin jde do strany anebo dolů, tak tam není takové to nadšení ani ze strany těch altcoinů, dál se čeká na zlepšení té situace risk on vlnu, sedmidenní změna, o čem si dneska budeme povídat, když tady je sedmidenní změna vlastně nulová i od včerejška, takže tam ty změny jsou skutečně minimální, XRPčko, mírně v zisku, ale nic zásadního solo dál trpí Avalanche, Dogecoin, tady, tady hledám nějaké ty významnější kosmos, včera docela se dařilo, tam bylo, myslím, Monero, schválně, že tam bude i dneska, Monero plus 12%, dneska 10%, Není to špatný, je tu nějaká pumpa začínající, možná taky jedna z možností třeba jak z toho trošku zmizet, kdo tam třeba má více má toho portfolia Phantom minus 30% za 7 dní Waves, ale plus 50. To lítá celkem nahoru dolů schválně, co nám tady dělá. Ještě Bitcoin dominance. Když se podíváme na ten samotný Bitcoin BTC Dominance se nám drží na těch vyšších úrovních, neroste nám ale dál, čili ty alty se ozývají. Nicméně, ta situace se nějakým způsobem nelepší ve světě. Ten sentiment, takže tam se taky očekávat spíše možná další nárůst nebo ten postranní pohyb, než teď nějaká velká korekce a Alt Season ale, že by začal nějak pump pumpovat asi to úplně. Teď ještě nevidím, každopádně může se stát klidně. Bitcoin tady z pohledu daily time frame, tak se nám vytváří celkem pěkná formace. Už by se to dalo naznačit takový pěkný triangle, že zhušťování a tedy čekání skutečně na ten cenotvorný fundament a breakout, buď to nahoru a nebo dolů. Pokud přijde breakout z této formace dolů, je breakout z této spodní rostoucí trendové linie, tak tam opravdu už hrozí výběr těch 100 plusů až sem, čili otestování si konečně spodku té oblasti hodnoty jít si na, těch, na tu psychologickou hranici 30 000 dolarů. Tam to je stále ještě otevřeno. Nelze říct, že by Bitcoin nemohl jít na 30 nebo klidně ještě níž. Tady by skutečně mohla přijít kaskáda výprodejů. A skutečně úplně vychytání, prostě velryb, vychytání toho retailu těmi velrybami. Pokud by se trh rozhodl jít nahoru, třeba nějaká risk on vlna, tady chceme vidět usídlení se v této oblasti hodnoty high volume. Not. Je tady POC, bod kontroly, tam, kde se tomu trhu nejvíce líbí před náma i tady super silná rezistence, byl to velmi silný support, stal se z, ně, z něho rezistence, ten trh na to reagoval už několikrát, dokonce tu vytváří nižší swingová high, nám tady potom právě definuje ten, ten triangle, čili my chceme překlenout na tu zónu low volume node, oblast sníženého zájmu obchodníků a usídlit se na té horní oblasti, tedy v té oblasti high volume node oblast, kde tedy je ten zájem bíků medvedů tam prát o tu oblast a je tady větší šance, pokud se tu ten trh usídlí, že bude chtít testovat, potom co testoval tu nižší oblast, tak bude chtít testovat tu vyšší oblast hodnoty, zase tuto zónu. Ale tam teďko nejsme, je to zatím celkem dost vzdálené od té dnešní situace. Jsme tu v kumulaci, jsme v té kumulaci dokonce v té spodní části, kde jsme byli už několikrát, tady držíme, vždycky to přes nějakou pumpu, nicméně ten růst je vlastně čím dál tím slabší, je okamžitě negován, předtím tady se trklně zdržel a šel dolů, Tady byla větší pumpa a chvilku zdržení dolů. Tady ten trh to okamžitě srazil, čili to mě to alespoň z tohoto polu definuje, že ten trh je čím dál tím slabší a hrozí tu spíše break dolů. Nicméně shorty nesázím dál DCA metodou. nakupuju Bitcoin, nakupoval jsem Bitcoin i v tomto týdnu. Na těchto cenách mi stále přijde docela atraktivní. Držím se té DCA metody. O nějakých prodejích neuvažu, tam uvažu až poté někdy nad 50 tisíci dolary o nějakém prvním prodeji z té části, kterou jsem právě nakoupil v této oblasti. Je taková ta nehodlo, nehodl část, je taková ta spíše investiční, kde se mi to zhodnocení potom líbí i pro vzít vlastně nějaký ten profit. Jinak dlouhodobě jsme na pěkných úrovních, z té covid krize tady ten, ta, ten nárůst a to potenciální zhodnocení je stále extrémní, nicméně ta aktuální situace není úplně růžová na Bitcoinu, ale jsme stále v tom, v tom čopu, je tu hodně těžko co dál komentovat, pokud jde o ETH, ETH USD momentálně dokonce neinvestuju vůbec do, do altcoinu. Myslím si, že ta alt ještě má trošku čas, než by případně přišla Ethereum. Dneska reaguje na pěknou supportní zónu. Je tady opět takový náznak trianglu, potenciální zůštění a čekání na jakou stranu se ten trh rozhodne vydat. POC je až na nějakých 1800 18 dolarech, kde tedy ten trh si může vybrat, tyhle lanes, ty stop lossy spustit, ale tady potom ta korekce může být klidně i významnějšího rázu, především pokud tedy se zhorší situace, ta geopolitická, Rusko-Ukrajina, případně Čína, lockdowny, je toho celkem dost. Opět se dneska pojíme v těch zprávách které celkového, který hýbe těmi trhy napříč LTC, USD, Litecoin momentálně zase slabší, ten ALT je hodně pod tlakem, Samozřejmě je to pro některé fanoušky Litecoinu hodně zajímavá cena. Ten potenciál tam je určitě obrovský, nicméně ty altcoiny se dál chovají dost negativně. A dávají prostor Bitcoinu zazářit jako to bezpečnější aktivum v těchto dobách Cardano taky už se mu nechce tolik dolů, ale uh, je tu významný support, ten breakout může, může být klidně silný a, a, můžeme jít klidně ještě mnohem, mnohem níže, pokud by do toho trhu přišla nějaká výraznější zpráva negativní, tak se potom sledovat uh, tu klesající trendline a ten případný break a průrazy lokálních Průrazy lokálních rezistencí by mohli předesílat potenciál toho obratu, usídlení se alespoň v této oblasti hodnoty, kde je po té větší potenciál jít si otestovat tu horní oblast hodnoty. Ale zatím, jak říkám, na této úrovni ještě nejsme. XRP, USD tam bylo trošku v zisku. Je tady ten nárůst vlastně spekulace na vyhrání toho soudu z SEC. No, takže tu jsou ti spekulanti stále ještě, jestli to značí nějaký obrat. No, daří se tém, tomuto coinu trošku lépe než možná těm lepším projektům, ale je to spíše z důvodu z těch spekulací. BNB USD, nativní token burzy Binance, to samé vyčkávání vlastně na, ve spodní části nějaké kumulace a potenciál breaků, jak nahoru, tak dolů. Co potom by mohlo spustit tu lavinu i nějakých větších výprodejů, dojít si vlastně pro ty 100 klidně někam na tuto úroveň, těch 300 dolarů zhruba, taky ta psychologická úroveň, psychologická oblast z USD, Ale to si myslím, že by bylo z těch, ale tu asi tam prostě není aktuálně moc co komentovat. Hmm, ty alty mě ani teďkonu příliš nelákají, vlastně nějakému dalšímu výraznějšímu nákupu. Držím je, neprodávám je, nezbavuju se jich, není tolik. Věřím, že přijde nějaká alt season, kde bude ještě možnost se jich zbavit i na nich vydělat, ale zatím ten Bitcoin k tomu nezavelel, drží se v postranním pohybu. se podíváme na on-chain data, tam ty přílivy odlivy nejsou vůbec výrazné. Z dorobího hlediska je tu pěkný odliv Bitcoinů z burz, z krátkého hlediska na ty burzy přitéká asi 1000 Bitcoinů denně, takže taky smíšené signály aktuálně z krátkého hlediska nebo ze středně hlediska klidně ještě může nějaká ta korekce přijít. Někde ty bitcoiny na nějakých burzách přibývají, na nějakých burzách otékají. Asi 50% uzavřeného objemu těch obchodů končí ve ztrátě. Je tam velký prostor právě pro obě vlastně strany, čili tam je to skutečně aktuálně taková úroveň lámajícího se chleba. Buď to se to rozsekne v tom pozitivním slova smyslu, anebo v tom negativním. Nikdo z nás neví, je třeba počítat s. Oběma možnostmi být na to připraven za mě z pohledu CFD tradingu, obchodování na long, držení nějak na páku bitcoinu na long je stále ještě hodně předčasné. Já tam osobně stále ještě čekám na potvrzení toho obratu, ten tam určitě nepřichází, naopak čím dál více tady vnímám určitou negativní, negativní sentiment, takže jsem stále ještě docela dost obezřetný. Tolik asi z těch bitcoinů a z toho, z té technické analýzy a teď se podíváme na zprávy strů, které opět budou hodně o tom rusko o tom konfliktu, komoditách, CPI, jako inflace, je tedy toho celkem hodně, tedy na to se opět podíváme, po zprávách strů se znovu dáme samozřejmě to akciové investiční téma, které jsou právě komodity, komoditní akcie, jak porazit tu inflaci. A zprávy z kterou začnu opět obrázkem od investingu. Tady je pěkně zobrazen Pavel Slagardovou, Fed a ECB. Máme tu jak je střáby, tak holuby, je tu takový ten rozkol na nějakou stranu se přikloní ta velké dilema ohledně teď té války na Ukrajině, která prostě není v rukou Fedu, čili velmi těžko se s tím bojuje, když máte v zádech takovou inflaci, jaká aktuálně je. Možná tato situace bude jednou zdokumentovaná, bude jednou natočen film The Big Short 22, kde je v hlavních rolích Putin, Biden, Pavel a možná ještě někdo, o kterém takové nevíme, že třeba tahá taky za nějaké nitky, možná zatím je něco, co my aktuálně nevidíme, nicméně je tu takový náznak, že tento rok klidně může být ten výprodej, ta hospodářská krize, nebo to, co povede k té dlouhodobé recesi. Pokud je ještě o krypto, máme tu pár takových zajímavostí. Samozřejmě je tu taková opět skandální situace z ČR z naší domácí půdy Tr Trifin, nebo Krifin se jmenuje, tak tam Národní centrála organizovaného zločinu zasahovala. Ten Trifin, nebo Krifin je zprostředkovatel kryptoměnových investic, čili prostě nepotřebujete žádný prostředníka, můžete si nakoupit ty koiny sami, uložit si je ve vaší peněžence, není to nic těžkého, tady se jednalo o nějaké daňové úniky nebo co, jinak potom se vlastně hodně řešilo Binance, tedy Binance Coinbase, Coinbase a která vlastně blokovala nějaké účty u tedy ruských zákazníků, 25 tisíc kryptominových adres no, spojených s ruskem podezření na nezákonné činnosti. Tady David navrátil nevím, jestli je tak neznalý, a nebo jestli se, nebo jestli se schválně rapnul uh, do těch krypto když tu říkal krypto a sankce, kdo by to byl řekl, uh, tak tomu tu Dominik Strogal pěkně odpovídá. Samozřejmě, že je třeba odlišit uh, Bitcoin a Coinbase, jednou že. Uh, tu blockchain technologii a bitcoin jako takový a nějakou prostě firmu, která má majitele, kde je to jenom je normální firma, je zalistovaná je na Wall Streetu a nelze porovnávat, když padnou nějaké sankce, nějaké rozhodnutí na Coinbase, že takový je Bitcoin, Bitcoin je nezákonný, bitcoin je svobodný, ale Coinbase taková není. Proto prostě stahujte ty coiny z těch burz do vaší peněženky a to platí i právě pro ruské občany. Michael Sero tu říká no. Keys, not Your Coins, je to známé pořekadlo a je to tak, naše coiny, bitcoiny na burzách nám prostě nepatří, je to na té burze, není to u nás v peněžence. Tokeny od Vávry zatím nebudou kvůli válce, píše Ksiksojo, tady si ještě počkáme, no co by dělal Petr Mára, kdyby se něco vyhrotilo, když se něco vyhrotí, beru bitcoin, mizím zbytek, zase vydělám, komentuje ve vatě, ta aktuální situace je skutečně voda na mlín Pítra Šifa, který je velkým zastáncem zlata, toho fyzického a velkým odpůrcem Bitcoinu, toho takzvaného digitálního zlata a komentuje tu Gold to the moon, Bitcoin stack on earth a komentuje právě to, že vlastně zlato aktuálně překonalo svá historická maxima, zatímco bitcoin je dole asi o 50% ze svých maxim. A když se řekne inflace, ta ochrana, kde se to hodně komentovalo, že to bude ten bitcoin, tak momentálně skutečně vyhrává to zlato fyzické než ten bitcoin. A pokud jdeš o nějaké další daňové úlevy, uniky, tak případně tajisko, které se snaží tady vychytat tady tu vlnu a jde na ruku těm krypto nadšencům. Tady jsou nějaké další zprávy, já opět pozvu do té další skupinky krypto zprávy. Česko-Slovensko. Uh, máme tady, nebo uh, Tomáš tady o to pěkně stará, OnlyFans daroval ETH na podporu Ukrajiny, asi znáte všichni OnlyFans. eBay, který se hodně teď snaží už další dobu jít s tím svým tržištěm uh, naproti NFT a to je takový toho digitálního obchodu pro ty digitální aktiva s digitální peněženkou, či tam jsou ty novinky, klasický BART pattern na Bitcoinu, je takový vlastně typický nárůst, konsolidace a poté další pokles, pokud ten nárůst byl vyvolán by třeba něčím, co není úplně aktuální, tam byla jinak proč to vlastně ten nárůst na tom Bitcoinu, který se opět potom vlastně zvrátil zpátky, tam, tam byly zprávy ohledně těch ohledně toho uniklého dokumentu, který vlastně jde trošku na ruku Bitcoinu, protože ho zmiňuje, že je potřeba s tím nějak počítat, případně regulovat, ale tak, aby byl, bylo možná, možná využít v nějakých dalších souvislostech. Chce se možná od něho i trošku učit ta americká vláda, ta, ta, ten finanční sektor, takže v celku Pozitivní zprávy, ale nemá to v současné chvíli takový vliv na ten vývoj na akciových trzích. To byl ten exek exekutivní příkaz, který tady byl také vlastně rozebírán a tak dále. Čili vás opět pozvu, máte znovu dole v komentáři na odkaz na tyhle všechny linky. Komodity. Komodity jsou velkým tématem, opět si o nich teda dneska něco povíme i v rámci těch zpráv, i v rámci technické analýzy a v rámci toho dnešního tématu po zprávách z trhu. Biden, tomu se nelíbí vysoké ceny ropy, volá po těch obchodnících, aby nenavyšovali uměle ty marže. To se řeší i dokonce včera. Rostou se ceny benzínu, nafty a vláda nebo kdo teď komentuje, že ti vlastně pumpaři si účtují nějaké větší poplatky a že jim budou trestat, nakonec se ukázalo, že oni snad zvyšují tu na tu cenu i pomaleji v závěsu za růstem ceny na tom vlastně globálním trhu, čili tam ten problém asi úplně nebude, zřejmě opět nějaká politická politická agenda, ale Shell už konečně stopne nákupy ruského, ruské ropy a plynu. Další, ale třeba větší společnosti dál nakupují. Myslím, že Molka dál nakupuje na, naftu nebo ropu od, od, Ruska. Amerika stopne dodávky ropy a destilátů, ale třeba bude, myslím si, že dál pokračovat v tom nákupu uranu, což se právě potom propisuje, protože Uh, už si investoři myslí, že by mohlo dojít dokonce i na to, že by. Amerika přestala dovážet ten uran, které te teď jako atakuje opravdu ceny někdy z doby té havárie jaderné elektrárny ve Fukušimě, Takže tady můžou přijít sankce třeba na ruský Rosatom, a to potom vyvolává i teď vlastně růst ceny. I toho Kamiko Corporation, jak držím akcie, ale právě růst ceny toho uranu, Nickl, extrémní nárůst niklu. Přerušené obchodování, podobně jako třeba na pšenici, pšenice, nový bitcoin. Tady se baví dvě holky, že to, to je farmář, tady je té pšenice, zkrátka pšenice nad zlato, aktuálně růst cen komodit, možná tam jsou i opět spekulanti, kteří se snaží. Naskočit na tu, na tu vlnu, ale také investoři, kteří vidí, že ta inflace bude dlouhodobá a ty komodity jsou určitý diverzifikátor. Dokonce Biden hovořil s Venezuelou, zda by mohla navýšit tu svoji produkci. To bych řekla, že mohla, pokud zase Amerika udělá něco, ale takový vliv to nebude mít na tu aktuální cenu, cenu té ropy to by mohlo spíš mít vliv třeba takové aktuálně ty, to téma Čína, případné lockdowny a uklidnění situace v tom rusko-ukrajinském konfliktu. Karl Icahn prodává ruské akcie, naopak Warren Buffett tam navyšuje podíl, takže vidíte, že jak se, ať se rozhodnete, jak chcete, tak budete vlastně na stejné lodi s významnými velikány v tom investičním prostředí prostě každý to můžeme vnímat trošku jinak. Nakonec můžeme stejně všichni ten rok vydělat. Tady říkáme Queen Logovi no, stradáme, protože on předpokládal, že využije Čína té možnosti nakoupit si ruské akcie za především tedy v tom energetickém komoditním biznisu, kde má velké vztahy právě s Ruskem. Spíše je tedy pro Rusko Čína důležitá, ale Čína je, má hodně obyvatel, potřebuje mít zásoby těch komodit, přísun těch komodit. Tady ale právě se trošku naráží na ten potenciál, že Čína se bude muset rozhodnout, zda podpoří Západ anebo Rusko a tam můžou přijít další velké problémy. Také Čína údajně tak stopne export těch paliv od Dubna. Takže tam taky možná ta situace není úplně nejrůžovější, že musí dělají ty zásoby taková všeho chuť. Ekonomika včer klesne, může spadnout do stagflace, tedy do souběhu velmi nízkého růstu HDP v kombinaci s vysokou inflací. Velký vliv, samozřejmě ta Ukrajina, velký vliv teď opět CPA jako velký nárůst inflace dále letí nahoru, překonala. 11% ve Spojených státech 7,9%. V Gáně roste také inflace a to, že by úplně někoho možná aktuálně zajímalo. Pokud je ještě o velké zprávy, tak je to právě Čína. Čína a koronavirus. Dokonce za sobotu 3200 případů. Tady velká zpráva od Bloombergu, že 1000 případů to bylo poprvé za dva roky takto vysoké číslo a násobně to tam roste, možná i kvůli olympijským hrám ale dostávají se další oblasti do lockdownu a je tu potenciální problém znovu s tím chip shortage, s těmi dodavatelskými řetězci, právě s těmi čipy, dodávkami čipů. A to se propisuje třeba na Ukrajině také, že kvůli tomu hrozí nedostatek čipů polovina světové produkce Neonu byla zastavena. The Big Short si aktivoval svůj Twitter účet a možná skutečně teďkon se k něčemu velkému schyluje. A nebo teďkon uvidíme dno a vlastně generační možnost nákupu akciových společností. Nikdo to neví. Nikdo neví, jestli půjdeme nahoru a nebo dolů, jak moc, ale těch rizik je tu opravdu skutečně hodně. Pokud se ještě třeba vyhrotí, eskaluje ten konflikt Rusko-Ukrajina a Čína nasadí znovu další lockdowny, tak to může mít skutečně ten kaskádový efekt. Tak on Čína poprvé v novodobé historii zaznamenala minovou deflaci a bojuje s covidem a má tam ten zero covid policy. Jakmile někde uvidí jeden případ, tak to chce okamžitě řešit, uzavřít tu oblast. Buď to bude muset z toho slevit, anebo skutečně nás čeká hodně těžké období. Potom ještě máme další sankce USA na severní Koreu a ještě dneska exploze v iráckém Irbílu, v blízkosti konzulátu amerického, takže taky, ale tam je to taková zpráva, která nás obletí tak zhruba každé dva měsíce. Ve Spojených státech meziroční nárůst inflace CPI jako 7,9% roste, a téměř všechno ale nebylo tady ještě započítáno tolik ten gasline růst cen právě těch pohoných hmot, to se může propsat až v tom dalším počítání, takže i tak je to hrozivé číslo a ještě možná není vůbec to nejvyšší možné, jinak na českou pražskou burzu cených papírů se chystají vstoupit několik firm, Máme tu uh, Gevorkian, MAT Clicky a Colosseum Holdings. Uh, nevím, jestli znáte některou z nich. Každopádně my tady budeme určitě opět uh, sledovat tyhle ty vstupy. Um, jestli to jsou dobré uh, možnosti nákupu, uvidíme asi až časem. Goldman Sachs říká, náš původní scénář poklesů byl u mnoha aktiv již dávno překonán. A NEP, Revan Vávra, komentuje, kdo má koule s může začít pomalu nakupovat. BlackRock, obrovská strata kvůli těm svým expozicím v Rusku. Discovery, akcionáři odsouhlasili, World Media akvizici. Z trhu Amazon, Amazon konečně provede... Ten split 20 k 1, myslím, že až někdy v květnu k tomu dojde ve skutečnosti. Nicméně se zřejmě dostaneme konečně na úrovně, které jsou pro i normální investory možné k nákupu třeba jedné celé akcie Amazonu. Také Amazon ohlásil buybacky v hodnotě 10 miliard amerických dolarů. Parají čínské akci a sebou mohou stáhnout klidně celý svět. Viděli jsme Babu, Nio, ale to ostatní čínské akcie, opravdu celý ten akciový čínský sektor klesá. Na rozdíl od těch ruských akcí, ty také vyklesávají, ale tam to až tolik investory nezajímá, protože nemají takový vliv na to globální dění, ale Peking, Čína, to je něco jiného, mohou jako nakupovat, nakupovat ty ruské akcie, ale riskují právě potom ty sankce a vyhrocení vztahu se západem dokonce tam byly další komentáře, i ze strany Číny, že by Čína měla odstřihnout Rusko, aby zlepšila vztahy se Spojenými státy. Tady pro co se ta Čína rozhodne v této situaci, může opět mít velký vliv na další dění na akciových trzích. Tady obrovský outflow, odliv kapitálu z evropských akcí, které skutečně velmi, velmi trpí, takový je ještě obrázek, do čeho investují domácí investory. Vidíme že v Rusku přes 90% těch investic Rusů je do ruských akcí. Tevikon prostě ztratili absolutně hodnotu. Ve Spojených státech je to více jak 70%. V České republice tady to je někde až tady. Tady jsme vlastně pod 50%, že spíše tady investujeme někde v zahraničí než v České republice. Pak tu máme ještě takovýto Rusko-Ukrajina, asi už jste viděli, jste toho možná naprosto plní těch zpráv, je tu spousta, spousta Informací, každý den nějaké, nějaké nové. V Rusku končí TikTok, údajně i Netflix, Coca-Cola, McDonald's, ale třeba i Deutsche Bank. Čína by mohla být takový zprostředkovatel jednání, ale asi to úplně tolika lidem nelíbí, protože je trošku nakloněna i k tomu Rusku, ale jak jsme, jsme tomu říkali, Čína se bude muset hodně rozhodnout. VTBčko může končit v Evropě, druhá největší ruská banka, Rubli za trest. Rusko si klade podmínky neutralita Ukrajiny a uznání Krymu. Potom ty podmínky se ještě zvyšují, pak se zvyšuje ten, ten tlak. Zatím Zelenský nechce přistoupit na žádnou dohodu. Rusko trošku hloupě uznalo Tajvan jako samostatný stát, vydalo seznam z nepřátelných zemí a bylo tam, byl tam, byl se Tajvan, čili vlastně uznalo Tajvan jako samostatný stát, což si museli v Číně klepat na čelo. Velký otazník na to je a potenciálnímu tedy přidružení k Rusku a také účasti na invaz, v té invazi na Ukrajinu. Byl ví, že by čelo extrémním sankcím, takže je otázku, jestli to budou chtít jít. Zatím k tomu naštěstí nedošlo. Moody's srazila úrový rating Ruska na druhou nejnižší úroveň. Volkswagen šéf varoval, že tato situace bude mít ještě větší dopad, než měla pandémie. A ta pandémie se může ještě vrátit v nějakých vlnách, tak v té, v té Číně. Konec obchodních vztahů s Ruskem oznámil Biden. US a další sankce na Rusko. Lavrov, dragi, tam byly nějaké komentáře, že Putin komentoval, že se ty rozhovory posunuly, trhy vyrostly během hodiny celkem hezky, potom co opět vzali zpátky, protože se ukázalo, že vlastně Putin asi zase, že nikomu to nevěří. Rusko nakročilo ke znárodnění zahraničních firm i těch českých, ty, co opouštějí právě Rusko a Rusko tedy v reakci na sankce západu zakázalo export některých svých produktů, automobil, automobilů, zdravotnického materiálu a tak dále, ale nikoho to zase až tak teďkon netrápí. Tady je třeba i seznam společností, které stále tuším ještě působí právě v Číně, působí v Rusku. Tohle to vydalo tedy vydala Ukrajina jako možná takový trošku popich těch společností, aby se možná zamysleli, jestli by také neměli opustit ten ruský trh. Z dalších zpráv, ještě celkem včera trošku tak negativní zpráva, konvoje se zbraněmi budeme považovat za legitimní cíle, čili pokud by byl zasažen nějaký konvoj NATO nebo nějakého členského státu NATO, tak je to už útok Ruska na NATO. Kdyby to bylo na našem území, nebo kdyby to bylo uh, jen, jenom na to vybavení, uh, které je právě na to. Netuším, jak by se to, to z toho řešilo, jestli by to už považovalo na to za skutečné, za skutečné napadení, protože nikdo nechce tu válku, Tady se nám to celkem vyhrocuje. Rusko ví, že právě Ukrajina odolává díky všem těm darům a uh, té výzbroji ze Západu, Rusko vyhrožuje Evropské unii. Energetickou konfrontací chce nám uzavřít kohoutky ropy a plynu a říká, že by to zvládlo udržet psychicky déle. Rusko nechá Moskevskou burzu uzavřenou, asi další celý týden, takže už to je uzavřen skoro měsíc a to musí být pro jaksi psychiku i těch investorů v Rusku opravdu velmi těžké. A jak už je naším dobrým zvykem, tak si po zprávách z trhu dáme dnešní investiční akciové téma a sice komodity a komoditní akcie. Ceny komodit rostou, energie, ale i zrniny drajekovi a myslím, že je to téma, které se do dnešní situace velmi hodí. Tuto část videa jsem zpracoval včera, v sobotu, poté budeme opět pokračovat v nedělním výhledu. Kompletní analýzu najdete opět na Patreonu, kde zveřejňuji vybrané analýzy a videa jen pro patrony. Je vás tu aktuálně už 200 a já si toho nesmírně vážím. Discord skupina šlape, i když teď je tam nejžavější téma konflikt na Ukrajině, tak doufám, že brzy skončí. Samozřejmě i ten má momentálně vliv na ceny komodit a o tom je právě dnešní téma. Analýzu jsem nazval Zda hledáte ochranu před inflací a že byste mohli zvážit komoditní akcie. Jako vždy se nejedná o žádné investiční doporučení. Jak jistě víte z mých stránek, komoditám se věnuji dlouhodobě, řekl bych, že jsou moje srdcovka, pokud vás zajímá trading komodit a jak sledovat velké hráče COT Hedgers, tedy jak analyzovat komodity do pak mám na toto téma vytvořený i online kurz v sekci komodity, tady je potom spoustu článků, videí právě na tohle téma, dokonce i analýzu těch nejznámějších komodit od A do Z. Proč komodity? Komodity mohou přinést důležitou diverzifikaci portfolia nad rámec tradičních cených papírů a vzhledem k tomu, že ceny komodit mají tendenci růst ruku v ruce s inflací, lze je využít jako úžinný hedge proti inflaci, stejně tak i komoditní akcie. Komodity se řídí základním principem poptávky a nabídky, kterou ovlivňuje řada aspektů. Bez sporu predikovat cenový vývoj komodit není snadné. Komodity, se kterými se obchoduje, se obvykle třídí do čtyř širokých kategorií. Kovy, energie, zemědělské komodity a poté hospodářská zvířata a maso. Každá z těchto kategorií jednotlivých komodit se z části řídí vlastními zákony a má svá specifika. Máme tu zlato, bezpečný přístav, ropu, olivněnou organizací OPEC, Boom EV zase pomohl třeba Paládiu a tak dále. Komodity lze obchodovat například pomocí CFD, futures nebo opcí, a čemu se věnuji ve zmíněném kurzu. Ale skvělým způsobem, jak můžeme vstoupit na komoditní trh, je přes komoditní akcie. To má své výhody i nevýhody. Nejedná se o přímou investici do dané komodity, takže růst ceny komodity se nemusí propsat do růstu ceny akcie. Za to se máme jako investoři čeho chytit. Známe finanční situaci dané společnosti, dostáváme dividendy a tak dále. Veškerá specifika jsem komentoval ve zmíněném článku na Patreonu. Pokud jde ale o investování, máme na výběr řadu akcí a ETF, skrze které můžeme spekulovat na růst ceny vybraných komodit nebo skupin komodit. Jedním z ETF je třeba eh, DBC nebo potom SXRS pro Evropu. Myslím, že je celkem patrné, jakou jízdu máme momentálně za sebou. Od těch covidových loup většina komodit roste, a přičemž v posledních týdnech ještě přidávají na intenzitě. V současné chvíli se opět hovoří o potenciálním komoditním supercyklu. Některé komodity korigují a samozřejmě mnozí se ptají, zda má nyní smysl začít na komoditách budovat pozici. Pokud jde o akcie a ETF, osobně nakupuju u XTB, držím v portfóru například Barigold nebo Riotinto. Pokud jde o pravidelné nákupy drahých kovů, využívám třeba Bitpandu, kde nakupuju zlato, stříbro, platinu, pládium. Pokud opět půjdete na stránku trade.cz do sekce akcie a obce seznam akcí, tak zde najdete hned několik akcí, které jsem už analyzoval a dá se skrze ně spekulovat na cenový vývoj komodit. Je jich tu opravdu hodně, až se byl sám překvapen, když to v rychlosti možná nějaké z nich projdeme, tak je tu třeba Alve Marle. Podíváme se na ty zmínky o společnosti. Hledáme tedy opět v sektoru, buď to industriál, případně potom právě v těch komoditách, třeba Basic má tyhle, jako je Barigold, Ballard, zase máme třeba Vodík. Vodík je spojován s těmi obnovitelnými zdroji ESG, ale právě samozřejmě je to také i komodita. Je tu BP, klasická energie, tedy ropa, i tu Cameco Corporation, čili jádro, tedy uran, máme tu ČES na Electru, tu Diamond Energy a je tu spoustu dalších Enbridge je tady z těch komoditních akcí, z těch ropných společností, Exxon Mobile, opět další ropák, je tady Franco Nevada znovu na těžbu na těžbu zlata, je tu Freeport, Mac McMoran, Basic Materials, opět těžba nerostných surovin, pak je tu Innovative Industrial Properties, to RAID zároveň ve spojitosti s konopím, čili konopí je samozřejmě také nějaká komodita, poptávka, nabídka. Je to něco, co se, to se pěstuje z těch dalších. Tu je potom Newmont z Basic Materials, dále tu máme Pfizer nic, Plug Power, opět vodík. Je tu Rio Tinto, moje společnost, do které jsem tedy zainvestoval máme tu z dalších určitě ještě Soushi opět tuším Lithium, TK Energy, Tellurian na, na vlastně zemní plyn, máme tady Terray, je to Healthcare, je to opět ale potom Konopí, je to třeba Valé Basic Materials, čili opět Commodity Kovy v tomto případě, ale Marle tady se potom můžete podívat právě na nějaký detailnější popis, třeba co to je litium, k čemu se využívá a právě jedny z možností, jak do něho investovat, třeba pomocí této společnosti, které se v posledních týdnech, měsících tolik nedaří. A pak tu máme třeba další litiovou společnost, které se naopak daří, čili není to vždycky pouze o tom, že když se daří třeba nějaké komoditě, tak se daří i všem společnostem, které se tím zaobírají. Právě tam kde hraje i to riziko výběru té správné společnosti, třeba i. To toho správného zlatého těžaře, buď to Newmont, Franco Nevada nebo Barry Tady vidíme Newmont, který mu se ty daří zlatou zlato blízko All Time High, čili i tato společnost má ty své akcie blízko All Time High. Ceny zlata se drží, atakují tedy High z augusta 2020. Pak je tu ještě Barry které také přidává v těch posledních týdnech, kdy supluje růst ceny zlata a Franco Nevada podobně jako třeba ten Newmont také atakuje o tam high, ale třeba za ten Barry Gold tomu se nedaří dostat na ta lokální maxima BPčko, asi všichni víme teďko na ceny Ropy zemního plynu rostou. Tady zase hraje roli návaznost třeba na Rusko, a teď on trošku trable právě s tím podílem v ruských společnostech. Čili tady třeba u BP vidíme menší korekci v těch posledních týdnech, i když třeba cena ropy dále roste. Cameco Corporation, jak už jsem říkal, tedy jádro, respektive ten uran, ceny uranu jsou na lokálních možná dlouhodobých maximech a tedy i akcie této společnosti jsou na vysokých úrovních, jak jistě víte, já třeba kam jako dál držím Rio Tinto, znovu jedna z těch společností, tady se o mědí, ale i o dalších, tady jsou litium, titanium, je tam spousta kovů, minerálů a tedy aktuálně akcie Rio Tinto v menší korekci v těch posledních týdnech, zase tam bude nějaká návaznost i z, toho, i z té geopolitiky, čili Tady je fajn vidět, že to vždycky nemusí být ta investice do té společnosti, zarovno s investicí do samotné komodity, protože to má také svá úskalí. O čem si ještě malinko možná povíme? Tady ten Tellurian, tady máme špatně, ale to nevadí. Tellurian, tady se bavíme o zemním plynu v tomto případě ze Spojených států, společnost, která by měla poté dovážet vlastně do zbytku světa. co to nakupovali kolem těch dvou dolarů, aktuálně stát v celkem pěkném profitu, ale je to jedna z těch rizikovějších společností. Čili tolik možná na takový přehled tady z této, tady vlastně z těch společností, které jsou už zpracované na portálu 3.cz. Ve změněné analýze jsem se podíval na tři velké kandidáty, kteří jsou nyní hodně skoňovaní. Tím prvním je BHP Group, diverzifikovaná společnost zabývající se těžbou surovin. Společnost provozuje plně integrovaná těžební aktiva, která těží a zpracovávají rudu se zaměřením na měď, železnou rudu, uhlí, nikl, zinek a potaž. Objem její produkce a peněžní toky jsou relativně stabilní, což společnosti umožňuje spolehlivě vyplácet dividendy a zpětně odkupovat akcie. Druhou společností je Nukor. Nukor vyrábí ocel a je pravděpodobně jedním z nejlépe řízených provozovatelů oceláren na světě. Ocelářství je vysoce cyklické odvětví. A vzhledem k tomu, že je tento kov tak důležitý pro hospodářský růst mnoho podnikových odvětví. Akcie společnosti ústavičně rostou a jsou podpořeny makrem a finanční stránkou společnosti. Třetí společností je Nutrien. Nutrien je kanadská společnost vyrábějící hnojiva, je největším výrobcem potaše a třetím největším výrobcem dusíkatých hnojiv na světě. Nutrien má dobrou pozici, aby mohl těžit z velkého narušení dodávek potaše a dusíků v Evropě. Ruská invaze na Ukrajinu přinesla obrovské narušení logistiky na již tak napjatém trhu s nízkými zásobami a vysokými cenami. Při tržní kapitalizaci společnosti okolo 65 miliard dolarů je cena akcie zhruba 18 násobkem předpokladaných volných peněžních toků na rok 2022. Bližší informace k těmto společnostem, ale i k celému tomuto segmentu, tomuto tématu dnešnímu komodity a komoditní akce, tak máte právě na tom Patreonu. Pokud se rozhodnete do některé z těch akcí investovat, je to pouze na vás, na vašem rozhodnutí, do čeho se chystám pustit já, tak to se právě dozíte na Patreonu, respektive na tom Discordu. Teď už ale věřím, že máte rost větší představu o tom, co to vlastně jsou ty komodity, jak se do nich dá dneska investovat. Třeba skrze ETF nebo nějaké vybrané akciové společnosti. No a po komoditním speciálu pokračujeme dál v nedělním výhledu. Podíváme se teď klidně na ten yields. Tady jsou ty výnosy na desetiletých vládních dluhopisech, které nám vyrostly až opět ke dvěma procentům, tedy celkem velký návrat zpátky, trošku tlak na ty technologické akcie ty, co jsou vlastně bez nějakého profitu, takové ty hodně, hodně oblíbené v minulosti. Tohle to má určitě velký dopad na aktuální dění ve světě Finvisco, Pokud se podíváme na mapy a grupy, tak ta mapka v pátek to skutečně bylo celkem dost rudé. Když se podíváme na celý ten týden, tak Tesla minus 5%, Apple minus 5%, Adobe 8%. Fortnite, Fortinet 16,8%, tož už jsou celkem samozřejmě korekce, které lákají mnoho investorů k dalším nákupům, čili ten pokles trhu není tak rapidní, možná právě protože vidíme, že i některé opravdu dividendovky, stabilní aristokrati, valu akce, mají za sebou pěkný propad a už se dostávají možná do oblastí, kde je dobré začít budovat pozici. Já už s tím také začínám, respektive já už, já už vlastně pokračuju v tom, co dělám neustále, čili jakmile vidím, že mám trošku více keše, tak dál nakupuju, protože prostě, jak říkám, nikdo neví, jak to bude za týden, za měsíc, za rok, zda to, to je už to dno. Ta týdenní změna je celkem jasně patrná, ruda, consumer defense, consumer cyklický technologie, všechno v rudém, trošku se uh, dařilo alespoň v rámci možností RNG Utilities Financial dokonce, ale Financial to se trpělo za celý se měsíc minus 11%, takže tam je to pod tlakem celkem tak nějak všechno. Ekonomický kalendář si určitě dáme tady potom takže ekonomický kalendář, podíváme se na tento čtvrtek, který byl velmi zajímavý. Viděli jsme tady CPI jako CPI year to year ve Spojených státech 7,9%, měsíční změna 0,8%, čili meziměsíčně dá rosteme, meziročně také. Bylo to v rámci nějakých odhadů, čili ten dopad na ty trhy Nebyl až tak výrazný. Pak je, Core CPI tam dokonce byly ty nárůsty o dost vyšší, než se vlastně očekávalo. Očekávalo se pokles a byl nárůst, takže to bylo celkem potom. Možná ten dopad negativní byl z důvodu i tady toho celá méně sledovaného ukazatele, který taky měl ten dopad nakonec i na, tu, na ten závěr toho týdne. Jinak zítra, 14. března, data ECB speech, ale tady není asi nic moc významného v pondělí. V úterý potom data určitě z Číny, industriální produkce z Británie v 8 hodin, inflace ve Švýcarsku, z Německa ZEV index, potom Core PPI, či doplnění té inflace ve Spojených státech, hnedka v úterý další tvrdá data celkem dost důležitá pro ten další vývoj a to bude asi všechno ještě API Google ve středu. To bude ale hodně zajímavé. Mary Retail Sales ve spéný státečně aktivita toho retailu. Očekává se pokles, tak uvidíme CPI jako tedy inflace v Kanadě zásoby ropy ve Spojených státech, ale večer to bude celkem dost, dost napjaté. Máme od 19 a v tom 19.30 FED FOMC press conference očekává se nárůst z těch 0,25 na 0,5, čili o, těch, o ten čtvrtprocentní bod, kdyby to bylo tak, že o 0 nebo o 0,5, tak by to určitě ty trhy překvapilo a mělo by to dopad na ty trhy. Nicméně pokud tomu takto dojde, tak už to je ten signál toho Fedu, že skutečně bojuje proti té inflaci a už nebude možná tolik podporovat ty akciové trhy, Tady už by se nám ten chleba lámat, to uvědomění si, že ta, že ta situace se skutečně mění, takže tam to může přinést další negativní sentiment, nicméně pokud by došlo k nějakému komentáři i celkem pozitivnímu, tak to může naopak celé zase zvrátit, takže tady to hlavně hlídat, ta volatilita může být celkem významná. Potom čtvrtek. Auto Austrálie z eurozóny, ECB, Škola, pro proslov, ještě CPI, jako čili inflace z eurozóny a proslovy poté odpoledne ze Spojených států trh s bydlením. A FED Industrial Production, a potom v pátek ráno Japonsko, Kanada, Corital, No Core Sales, opět data z trhu s bydlením. Tady už to bude ne až tak významné, když taky nám to napoví trošku vývoj v té ekonomice, nicméně tam bude ta středa FED FOMC a poté komentáře právě členů FEDu FOMC. To by si myslím bylo takto. Úplně všechno a podíváme se tedy na tu techniku. Začneme asi pět v rychlosti, v krátkosti, protože, jak jsem říkal uh, už v minulosti, tak já zpracovávám vlastně pondělí a středa uh, pro XTBčko. Nevím, jestli jsem to dával už konečně do toho výběru. Street CZ, tady technická analýza, uh, kde vlastně každý pondělí, každou středu máte patroni a mají to právě všichni reální klienti XTB, čili já se věnu více té technické analýze akcí, indexů, komodit, kryptoměn, forexu, ale v krátkosti klidně i teď, když jsem říkal, tady S&P 500, další pokles, tady ta týdenní změna, když si schválně dáme, tak je celkem jasná červená svíčka po těch dvou jaksi nerozvážných nákupní výběžek, prodení výběžek, tak je tu celkem jasné vlastně týdenní zavření nejhorší od tady někde, co to je červen 21, tak hůře jsme nezakončili ten, ten obchodní týden. To je celkem dost negativní sentiment. Už jsme si řekli stokrát, o čem právě je tady ten negativní sentiment v tom podcastu s Davidem, tam ten, tento komentuje celkem jasně, podle něho jsme v bear marketu, ty shorty mají stále smysl, ukazuje tam, jak tedy shortovat, případně jak se zahedžovat, tady je to z té techniky právě celkem dost patrné, stále nižší swingová high a nižší zakončování, čekáme na vytvoření ještě nižšího holo, aby se potvrdil tady ten downtrend, matrh se udržuje, kumuluje dokonce, řekl bych možná už i pod touto kumulací z minulosti, takže tady ta snaha jít na ty nižší úrovně celkem patrná z těch indexů, je to celkem dost jasné i v dalších případech, jako je NASDAQ nebo jako je DAX, je to celkem dost stejné, pokud jde o už ropu, VT i nějaké komodity, tak ropa nám tu lítala, což nahoru dolů, poté tu vidíme i ty propady třeba na některých ropných společnostech, ropných akcích, tady ten propad je už celkem významný 18%, nicméně se ta situace až tolik neřeší, mohl by ropě pomoct na nějaké to oslabení, třeba ty lockdowny v Číně, strach z toho, že ta ekonomika se opět trošku zpomalí, zbrzdí. Nicméně tady má potom tu poptávku po ropě, ta také výrazně klesla v těch posledních dnech, ale že by to bylo něco dlouhodobějšího se říct, úplně zatím nedá velcí spekulanti dál vlastně uh, se drží na těch vyšších úrovních tady žádná výraznější změna u těch komodit, která nebyla. Potom z těch dalších komodit. Něco hezčího stále držím ten cukr, je to trošku bylo to už na hraně, jen tak, tak že nás to nevykoplo na stop loss, na break evenu. Držíme se na těch vyšších úrovních, určitě tady má dopad i případný pokles na té ropě, takže tady už vlastně neriskujeme, ale vůbec nic, jinak tady celkem obtížné káva třeba docela dost, jako naznačuje potenciál toho dalšího poklesu, tady byla ta šance jít si vlastně po breakoutu lokálního supportu, po breakoutu uh, ten se trendline vstoupit do toho shortu, byl tu pullback zpátky, reakce na rezistenci, nyní jsme na lokálním supportu, který vlastně rozhodne. Teď o tom dalším poračování na ten pokles může být takové ještě výrazný, velcí spekulanti snižují ty své netlong pozice, poptávka klesá, ta káva je takto celkem jasná. Další jsem to commodity komentoval pro ten Patreon. Nedgasko, tam to není nějak významný. Copper měť, výrazný nárůst, výrazný pokles, obrovská volatilita, reakce na Rusko, Ukrajinu, na Čínu, na její případné problémy. Komodita, komodita měť je prostě takový indikátor té ekonomické stability a toho zdraví ekonomiky a zdraví Číny. Tady jsme stále ještě vyhroceni takže možná další falešný, falešný průraz nahoru a zpátky, jako v těch minulých případech, říkáme jsme na vysokých úrovních, tady ty korekce můžou být celkem, celkem, dál významný, jinak tady ta aluminium, podobně z jiné, řekl bych stejně, ta korekce v těch posledních dnech byla celkem významná, ale možná to je pouze nějaká ta technická korekce, výběr profitu, pokud je o zlato, stříbro, tak zlato nám právě atakovalo ta svá historická maxima. Byli jsme opět přes 2000 dolarů, teď momentálně menší korekce. Já jsem na zlatu určitě dlouhodobě long nakupuju, tam je to celkem, celkem snadné, pokud je o CFD. Já tu bohužel nevidím tolik toho prostoru. Bylo, byly tu možnosti, o kterých jsme si říkali v těch minulých videích, tady ty breakouty lokálních ten trh si z nich udělal vlastně supporty. Tady šlo naskočit do toho longu. Já jsem tam ani nebral, dál jsem si přikupoval pro dlouhodobý portfolio. Věřím, že může přijít i nějaká korekce na tom zlatu, protože výnosy dolar, tam je to celkem ta provázanost jasná. Vidíme celkem stejnou situaci třeba i na té platině nebo na tom paládiu, kde potom výrazném nárůstu při také výrazná korekce z OTM další 20% dolů, také opět výběr profitů tady z toho low. 116%, je celkem řekl bych hodně, takže i možná technická korekce, výběr těch profitů. Pokud se nic nezmění v té uh, aktuálním, v tom, v tom globálním rozpoložení uh, geopolitickým, uh, tak zase až takový prostor pro další pokles tu také není. Pokud jde o Forex, ještě v krátkosti minové páry, tak Euro USD dál pokračuje v celkem jasném vyklesávání. Týdenní změna, moc pěkný pokus o návrat zpátky, nicméně tady celkem jasně na první lokální rezistence, reakce toho knotu. Stejně jako tady v těch dalších případech jsme v tom downtrendu, reagujeme tu na pěkné supportní úrovně, ale zatím bez nějaké, bez nějaké možnosti obratu toho, toho trendu. Dolar je celkem zatím stále silný díky všem těm rizikům ve světě. Velcí spekulanti hedgers si drží ty své vyšší pozice, tady se nám nic moc nemění. Tady jste z toho eura ještě nějaký intraday, tady se mi to bohužel tolik nelíbí. Byla to celkem pěkná reakce, myslím, že na tu měsíční, na tu, na tu měsíční timeframe to byl týdenní, to byl týdenní, tady ta týdenní POC, pěkně ten trh se vrátil zpátky, otestoval si POC týdenní a reakce zase dolů, čili ty základní support resistance fungují z teorie aukce. Nicméně tady bude POC, zde to můžeme otestovat už hnedka a je to P proti tomu trendu. Čili to není až tak pro mě významný, no, něco, co bych chtěl zobchodovat z toho intraday. Tady šlo očekávat první možný silnou, jakou první silnější reakci, která nám tu kumuluje pod tou zónou. Už to není úplně čistý pro nějaký další nákup takže stále tu jde cítit ta síla toho amerického dolaru u Libry, britské Libry, tady ta nám se chystá atakovat tu spodní klesající trendline, kde jsme krásně vychytali minule, ty dva shorty, dokonce i ty výstupy na 50% z té kumulace trh se rozhodl vydat níže, vydat se otestovat tu spodní klesající trendline, která bude fungovat opět jako významný support, jak z minulosti tady je nějaká kumulace, kde je velmi těžké hledat support rezist, ale zřejmě to bude tato úroveň, která i pěkně vlastně seděla na s tou, vlastně konfluence trendline s touto úrovní to bude celkem pro mě pěkný support, a tam bych já případně zavíral vlastně ty otevřené shorty. USD Japonec, exploze, dolar versus japonský jen další breakout směrem zhůru, další pokračování toho trhu právě v tom nastroném trendu, o kterém se tu bavíme už celkem dlouhou dobu a trh respektuje tyto zóny. Tady to bude pro mě plní možná oblast pro další vstup v případě toho poklesu vstup právě do toho aktuálního trendu, případně ještě ta trendová linie nebo nějaká jiná, to jsou ty pěkné linie, které budou příhodné i v rámci možnosti třeba nějaké konfluence, to budou pěkné úrovně pro vstup do toho longu na USD Japonec. USD Švýcar překonal tu lokální rezistenci a usídlil se na té, na té vyšší rezistenci, kde aktuálně reaguje v pátek zavření power svíčka, celkem dost silná síla toho amerického dolaru versus švýcarského franku. Tedy nám ještě ten lokální support i ten významnější drží celkem pěkně, tedy teď teda se pohybuje v této oblasti. Opět pravděpodobnost nám říká návrat toho trhu zpátky, ale každý ten retest této zóny tuto oslabuje a teď ty nákupy tady nejsou úplně možná příhodné, stejně tak ty shorty, ty shorty nabízí lepší risk reward ratio, je kam dát stop loss, pokud se ten trh urve na jednu stranu, což prostě jednoho dne přijde zřejmě, nebo taky ne, taky nemusí, můžeme se obrátit a poté prorazit směrem dolů, nicméně já bych tady spíše si sám sázel na další růst, nicméně nesázím na to, formou nějakých otevíráních pozic. Momentálně to pro mě není úplně příhodné. USD Kanada dál poračujeme v té kumulaci. Nic se nám tady vlastně nemění. Opravdu to obchodování na Forexu není úplně snadné. Máme tu možná nějaké další pěkné profilky, které lze využít pro intraday obchodování, čili tady třeba iniciační pohyb POC no, dvě high volume node velmi silná oblast. Stejně tak tady vidíme taky celkem zhuštěnou zónu. To bude také pěkná, pěkná rezistence. Tato zóna nápodobně. Tady už to bylo otestováno. Stejně jako třeba zde POC, iniciační pohyb, trh se vrátil zpátky a udělal tam tu reakci. Čili nějaké zóny tu jsou k obchodování intraday, ale tak ve tady není nic moc významnějšího. Autko a Nový Zéland konečně po další době také červená svíčka a konečně také reakce na tu situaci ve světě. Nový Zéland jako kdyby si skutečně šel dojít, šel si pro ty stoplosy, nabral tam tu likviditu, shortový výběžek, tedy prodejní výběžek a další potenciál na pokles. Teď jsme na pěkném supportu, resistance, může to dál kumulovat. Za mě jsme docela dost pod a jsem stále ještě zastáncem toho případu dalšího poklesu vůči tomu americkému dolaru, čili tady je možná také sledovat nějaké trendové linie, trendové čáry a potenciální vstupy do těch shortů, stejně jako třeba zde když dáme i to pěkný týdenní POC, či ten možný návrat zpátky, tady by mohla přijít ta reakce opět týdenní POC, i tu zavření toho gapu, že ten odraz může přijít dokonce i dříve. Na to určitě také pozor. U toho autka to bylo, myslím, celkem podobné, takže tam je to vlastně stejné. Tady z toho tolik nevykouzlíme. Ten trh se nám taky vrátil zpátky. Support, resist. Kumulace, ale dlouhodobě jsem já zastáncem toho spíše slabosti, která ještě může přijít právě díky těm všem, díky tomu všemu napětí ve světě. A tolik asi všechno pro tento týdenní výhled. Mějte se pěkně a naslyšenou!